chtěl bych se zeptat někoho z dětí, ať už tady jako ministrantů, nebo někoho, kdo je v kostele, jestli víte, proč jsme se tam sešli, jestli vám to tatínek nebo maminka řekl. Amen.
běž a řekni tomu Frankovi. V Jeruzalémě bude bydlet takové mužství lidu a dobytka, že bude městem bez hrady. A já budu, pravý Hospodin, ohnivou hradbou dokola a slávou uprostřed němu. Já se jim raduji se, Sionská dcero, neboť hle, přicházím, abych přebýval uprostřed tebe, pravý Hospodin. Toho dne se mnohé národy přidali k Hospodinu, stanu se mým lidem. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
s vámi. Slova svatého Evangelia podle Lukáše. Když se všichni divili tomu, co Ježíš konal, řekl svým učeníkům, vy si dobře povšimněte těchto mých slov. Syn člověka bude vydán lidem do rukou. Oni však té řeči nerozuměli. Její smysl zůstal pro ně zahalen, takže to nepochopili. Báli se ho však na to zeptat. Slyšeli jsme slovo Boží. Jsem tak přemýšlel, co by mohlo být nějakou nití, nějakou linkou, co nás tady spojuje, tak jednak, když jsem se díval, nečekaně mě ani netrvalo příliš dlouho najít seznam, ne docházky, ale asi prostě nějakých prostě dát narození na mail. Tak jsem to tak projížděl a viděl jsem, že někteří už to dosáhli 40, někteří na ní velmi blízké doby aspirujete, nebo tak prostě většinou do roka. Tak to je taková jedna věc, co mě zaujalo. Další věc, co mě zaujalo, je ta 21. odběžkování. 30. května jsem byl informován, že to bude 21 let. No tak být jako 21 let dospělý, to už jako něco znamená. To už aspirujete na to být třeba zvolený do senátu. To je určitě něco. A do poslanecké sněmovny, tuším. Takže prostě je to nějaká můžete si životem něčím prošli, už jste začali vystřízlivět třeba z nějakých možná iluzí, nějakých barev, možná taky z některých ideálů. Někdo se zkrátka s tím životem střetl, třeba se takový až čelným nárazem. Tak to je tak, to tak patří prostě k tomu, když člověk dosahuje 40, že už vidí ten život jinak, než třeba z těch 16 nebo v kolika jsme se setkali. Na druhé straně nemusí to znamenat, že bychom měli ze všeho vystřízlivě. Petře, zdravíme.
pánové, já nemám lístek, SMSky mě nefungují, nikdy mě tady úplně nefungovaly, nevím proč, prostě nějaká chybička. Tak za nejbližší kole do lístky stojící, jdu na zastávce a říkám, dobrý den, prosím vás, nevíte, jak je to s těma SMSka, mám tady úplně já, tady nejsem zdejší. Co uvažuji? Jsem ale pozdělal. Thank you.
Spíše znamená taky to, jako umět svůj život prostě propojovat. Na jedné straně prostě žít tady a teď, přítomný okamžik, prostě když jsem tady, tak nemusím úplně prostě se soustředit na to, co bylo, nebo co mě čeká, kde už mám být. Prostě plně to prožívat tady. Ale na druhé straně taky být tak nějak jako propojený, že prostě někdo tady, někdo nechal děti doma a je to třeba dobré rozhodnutí, někdo je vzal sebou, tak ať už je to, jak je to, je prostě dobré mít tak jako vědomí takové propojenosti. Já mám svého oblíbeného autora, Richard Rohr, který ho znáte, a on říká, že aby se nám jako život uceloval, propojoval, takže buď k tomu používá dva základní nástroje. A to je velká láska a velké utrpení. Bůh trvá na zahrnování zdánlivých negativ. Je nepochybné, že připouští utrpení. Vlastně se zdá, že nás vysílá na cestu naší celosti nikoli tak, že si odstraňuje překážky. Nýbrž tak, že překážky využívá. Většina románů, opera a básní, které byly napsány, v sobě tím, či oným způsobem nese právě toto poselství. A přesto stále zažíváme šok a zklamání, když se s tím setkáme ve své vlastním malém životě. Ale kromě lásky a utrpení nevidím žádný jiný způsob, jak bychom se my lidé mohli lépe napravit, začít znovu nebo se změnit. Tak to mě tak napadlo k tomu evangeliu, jak ti učeníci prostě něco vlastně nechtěli se ani zeptat. Tak přeji sobě i vám, abyste utrpení a lásku dokázali probudit, aby se vám život nefragmentizoval na prostě tisíce a tisíce kousků, ale aby postupně se vám ty fragmenty nějak jako dávali dohromady, skládali prostě obraz, ze kterého budete mít radost. Dělám teď psychoterapeutický výcvik nějaký a je to až úsměvné pro mě, jak člověk na stará pohleda přichází na naprosto bazální věci. Oni se báli zeptat. No už byli velice kluci, jako. Přesto se báli zeptat. Jedna z věcí, kterou se třeba učí, jako v městských letech, je prostě uvědomit si to, co potřebuju a říct si o tom. Já mě baví teďka jezdit vlakem a sledovat třeba lidi 20, 30, tak prostě úplně samozřejmě prostě si řeknou o místenku, jo, tady mám místenku, z nás to úplně ten jedno místo. Jo, já si říkám, to je super, to ví, no, tak vůbec jsem neuměl, ale nemím to pořádně ani teď. A učím se. Tak to nás učí nejenom psychologie třeba, ale Ježíš. Uvědomit si to, co potřebuji, to, co chci. A učit se to říct. Nebát se prostě Ježíše na něco zeptat. Nebát se říct manželovi, manželce. Dívej, já to teďka cítím takto, nebo prostě toto bych jako chtěla. Jo, samozřejmě manželství je o kompromisech, jako nemůže vždy každý naplnit svou potřebu, že je to jasné. Ale uvědomit si, co prožívám teď, co potřebuju, myslím si, že to jsou takové jako bazální, ale strašně nové věci. Tak, moji milí,
aby život nevzdávali, aby nepodepřeli.
Thank you.
Kristi, svatý Bože, silný chvály, miluješ lidi a stále je provázíš na jejich životních cestách. V pravdě požehnaný tvůj syn je zde mezi námi a zrovnačuje nás mnohostní lásky. Jako když si učí Bůhu putujícím do Emaus, tak dnes i nám otvírá písma. Proto tě, dobrý Otče, prosíme, sešli svého svatého ducha, ať posvětí tady chleba a vína, aby se nám stali tělem a krvou našeho Pána Ježíše Krista. Nebo by on poslední noc před svým utrpením vzal od hostině chléb, pronesl modlitbu požehnání, lámal, dal svým učeníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal kalich s vínem, pronesl modlitbu chvály a díků, dal svým učeníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To kolejte na mou památku. Je tvoje všechna čistá sláva, Bože, všechno mohoucí,
jednotě Ducha Svatého po všechny věky věku. Tak, prosím, minimálně děti, aby tady přišli, že bychom podpořili druh kolem Pána Ježíše. Klidně můžete Thank you.
Maška byla v první lásky. Thank you.